Takže ahoj lidi, já vás tady vítám u dalšího videjka. No a v dnešním videjku si zahrajeme frontovku, bevodku. Hraje se mnou můj kámoš Mára, takže čus Máro. Čau. No a my jdeme na to. Padla nám ta nová mapa, Fata Morgana, takže aspoň uvidíme, co jak můžeme udělat. Já jsem na Bčku, Mára je taky tady na Bčku. Jo, tamhle je taky na Bčku. No a jdeme to bránit. Zkusím to Ačko. Potom? Teď. Já bráním Bčko. Já si vyberu mi nový pole. To je asi nejlepší. Takže máš nepřesný tank. Bčko. Ne, ale já to vidím. Jako tu texturu, ale neukazuje mi to, že bych ho mohl střílet. Spadnu dolů. Ačkám, ahoj. Jedna. To bude ještě už nic. Ty vole, no, jsem dostal trošku naloží, no. Já se opravím. Míňčka mám už. To bojím, že to bude v péči. Já jdu pomoc na B, na Ačko. To je zajímavý to Ačko, no. Takový jako... Já už mi nedošlo, že tam mám mini. No ale ahoj. Nějaká hodně? To jsem dead. Ale mám seržanta. Ty vole, oni tam mají mini, hoši, takže jako a. Co děláš prtel, ne? Ty cípy. Renegade nemůže už nic, ale... Co to takhle také? Jo? Jsem zatím v pohodě? Tak, mám poručíka a jsem dead. Čau. Nemám. Teď to ten lodacký průzkum docela hodí. Agro, ale taky chci damage. Nice. To jsou moje skoty. Je ten burák tady vypadá tak jako? Dovolením tak jako šťouchnu tady. Jo, už jsou generálové, jo. To je trochu jako... úlet, ne? Počkej, vole, jsem se nedomluvil. Jsem to pičově, no? Jo, pozor! Střílím za jízdy, nice, kapitán, ty vole. Já jsem kus kokota, ale. Potránu. Nechceš, jo? Ne. Já bych ti to zařídil. Kamo. Nalákej ho sem. A do prdela. Škoda. Jsem zaujmul kempící position. To je nějaká zkratka. Kdo tady nabíjí? Aha. Tak on tam myslím dala mini, tak jsem hajzlu. Aha. Týpek myslím toho mini, kámo. Počít, ale ten tank je jako fakt hodně přesný, jsem zjistil. Je, no, kytky. A on tam má nálec, takže dobrý. Je AMBTčko, dobrý den. Ni? Musí. Na kaš tam je to. Já, dobrý. Ty vole, i když, hala. S75T se jede. A plesk! Ne, a! Pomoc! Ty vole, ten ti jako ubalil docela dobrou, no. Kamo, nech mě bejt. Nech mě bejt. Já mám renegen na tvrděli. Generál, kamo, jak rychle jsem udělal toho generála, ty vole. Jak rychle, ty vole. GG. Tak teď nám padla mapa Kraftwerk, což je ta zimní mapa, no a uvidíme, co tady uděláme. Tak, kámo, tak já nevím, ale co se tady děje do píči? Tam se děje spousta. Jde si řek. Já bych si řekl, že tady. Třeba takový ten bekounek, jo. Mohl být... Děkuju. Cool, že?
Kvalitnější tank. Jsem ho denignul. Jo, aha! Hej, byl kámoš u mě. Byl. Jaký kretem jsem dal ty miny? Kámo, mě zabili ty miny prostě, do ale už! To umíš hrát, chlape. Mrtvý VZ-ko. Oj. Cože? To je hráč, ty vole. Vykrute, hovna zasrané. Tak to je taky, to je solidní debil, ale. Čus. Kamo, já prostě jedu a střílim, jako. Jo, já jedu a natrefu nic, takže asi dobrý, no. Sorry. Stoj, třeba nechrobil, no. Ding. Dobrý, že jo. Dobrý, já mám mě skončí stan a přijde mi novej prostě. Teda, vojí nemám, no, ale... Tak jo. Že ono to je jako... To si já, že... Kámo, to jako spíš, nebo co? Ne, vole, já... Ne, tady ten týpek, jako jestli si jako jsem dal co jako šofíka, vole, nebo nevím. Ty vole, počkej, ale. Vážně mě to spawnulo. Tohle. Čau, kámo. To cčka, okay. Udělali. Marko, kde jsi? Tady. Vzadu. Kde vzadu? No, ono to nešlo nikam blíž spawnu. Ečko, vepředu. Probáli mě ještě. Kam jsem ho probil, prosím, halo? To zjistíš. Jo, není to dobrý, vole. Jsem mu dal salvičku. Nice. Čo? Ty sluchátky ti nic neudělali. Já vím. Nice. Reálně tady na 200 metrů přede mnou padají objekty, ty vole, a já je nespotnu, jo. Já tady mám dva, já mám dva healy a... Ty crippleru, ty... Tak já žiju, vole, nesmrtelný. To je, jak jsi schodil tenhle strom, ty vole. Aha. Tak jsem jenom dement, vole. Já jezdím sem tam, ty vole. Víš, co mám za ability? Ne. Mini? Si já dostal mini. A potom healy. Nechte mě žít, prosím! Čo? Co stává? Milantix. Znamená ho si Milan jako... Ježi, máme generála. Panka. A my se jezdili všetci furt. A... Plesk. Nice. Piči. Pojď rozdejchej to, Damo, to bude dobrý. Tyhle chlapi, ale... Já bych jako asi jel. Já mám kruh přes celou... Takový koláč přes celou obraz. Ty vole, kam to hodí, ale... Nejdeš se opravovat. Já tady nejsem, kámo, nech mě bejt. Já tady nejsem. Ej, postojíš, jde se chce. Tak už tam nejsem. Tam jo, to je ten web, jo, oni tam asi projeli. Ale vyhráli tak. Jsme, takže pohodička. Jak to? GG. Takže jo, doufám, že se vám tohle videjko líbilo. Pokud ano, tak ho hodnoťte palcem nahoru. Dejte mi prosím odběr a uvidíme se zase někdy příště. Takže čau.